Ahoj, já se jmenuji Vojta Petrus a pracuji jako React vývojář na rezervačním systému Termino tady ve Slavomatu. Dneska bych rád mluvil o udržitelných komponentách v Reactu. Možná se vám někdy stalo, že jste používali nejmodernější knihovny, drželi jste se všech best practices a přečetli jste si všechno, co napsal Den Abramov na svém blogu a stejně ten kód nevypadal úplně podle vašich představ. A nám se to stalo, Připravil jsem si ukázku přímo z produkčního prostředí. Z pochopitelných důvodů jsem ji musel samozřejmě trošku cenzurovat, takže jsem se rozhodl schovat všechny samohlásky, protože samohlásky jsou to, co je důležité v reaktu. Tahle, tahle komponenta má asi 900 řádků a věřte mi, že to není něco, do čeho byste chtěli šahat. Některé problémy, na které jsme narazili při vývoji, a občas samozřejmě tak stále narážíme, tak jsou to obří komponenty, kterou jste mohli vidět, špatně testovatelné, nedají se znovu použít, debagování je peklo a podobně. Dneska bych chtěl ukázat na, na několika příkladech některé z metod, které nám pomáhají při psaní udržitelných komponent. A samozřejmě, abych nemusel všechno cenzurovat, tak jsem se rozhodl vytvořit zcela nový projekt, který jsem nazval Termitino. Termitino je klasický rezervační systém pro hotely obsahuje seznam pokojů, kalendář, dá se v něm blokovat, to jsou ty růžové čtverečky, to znamená, že se v ten den pro daný pokoj a daný den neprodává a jdou v něm samozřejmě zpravovat rezervace návštěvníků. V Termitínu používáme GraphQL a Emotion.js, není nutné, abyste ty technologie znali, spíš to na to upozorňuji, že to bude občas v kódu, tak ať vás to nepřekvapí. Nejdříve bych se rád podíval na kontejnery a elementy. Zadání je takové, pojďme napsat komponentu bočního menu, ve kterém je výpis pokojů. Je tam, je tam název pokoje, číslo pokoje a nějaká kapacita pokoje, kolik se tam vejde lidí. Můžeme v selektu nad, nad výpisem filtrovat, počet, filtrovat podle velikosti pokoje, to znamená, že když dáme pokoje pro dvě a více osob, tak se tam nezobrazí pokoje pro jednoho člověka. Tak první pokus může vypadat nějak takhle. Máme tady komponentu, která dostává jako prop minimum kapacity. Načte si data z GraphQL, která jsou buď ve stavu loading, nebo se nám vrátí aktuální data. Pokud data načítáme, tak vykreslíme nějakou ikonku spinneru, pokud, pokud už data máme, tak je vypíšeme v seznamu a zároveň je vyfiltrujeme podle minimální kapacity. Pojďme si ale představit situaci, že přijde designer, zadá nový úkol a to je stránka s editacemi pokojů, kde, kde je úplně stejný výpis pokojů, ale s tím rozdílem, že už tam není žádné filtrování. Když se vrátíme k tomu předchozímu kódu, tak pravděpodobně nechceme vytvářet ty komponenty. Nechceme kopírovat kód, CSS -ko na, na další místa, to by asi nebylo dlouhodobě udržitelné. Takže asi by bylo dobré vzít, vzít kódy a vzít, vzít určité řádky a vyčlenit komponenty. Takže asi, asi bychom mohli začít tím, že vyčleníme buňku pokoje a ta ikonka spinneru vypadá v pořádku, akorát se nám může stát, že potom designer přijde a řekne, pojďme zmenšit odsazení spinneru všude na stránkách jenom na 5 pixelů. V tom případě bychom museli procházet všechno a všechny jednotlivé výskyty upravovat, a to asi taky nechceme. Takže pojďme, pojďme vyčlenit komponenty. Máme tady teďka nějaký block spinner, který obsahuje v sobě i padding a room label, kterému předáváme vyloženě pokoj. Další věc, co bychom chtěli vyčlenit, je ten samotný seznam. To ale momentálně udělat nemůžeme, protože v sobě obsahuje tu logiku filtrování takže vlastně je nepoužitelný kdekoliv jinde, kromě, kromě tohohle konkrétního bočního menu. Takže pojďme tedy vysunout tu logiku nad, nad samotný výpis. Tohle už vypadá o něco lépe. Máme tady e, načítání dat z GraphQL, následně nějakým způsobem zpracujeme a máme tady komponentu RoomList, která dostane pokoje a vlastně už se nemusí vůbec starat o, tom, o to, kde se získali. Vznikly nám tady vlastně dvě kategorie komponent. Ta první kategorie je side rooms, která obsahuje nějakou logiku, získává a zpracovává data. Ta další kategorie jsou ty ostatní komponenty, které jsou spíše vizuální. První kategorii budeme říkat kontejnery a druhé elementy. Když si to schrneme, tak kontejnery jsou chytré komponenty, zatímco elementy jsou převážně vizuální. Kontejnery obsahují nějaký stav, a elementy obsahují CSS styly. Kontejnery jsou většinou pro nějaký konkrétní use case. Samozřejmě občas, občas můžou být znovu používané, ale ve většině případů jsou vyloženě pro jednu věc, kdežto elementy by měly být co nejvíc obecné. Nám se osvědčilo pojmenovávat elementy spíš vizuálně, to znamená nekoukat se na to, na co je zrovna používáme, ale spíš, spíš na ten vizuál, protože vlastně nikdy dopředu nevíme, jaké bude následující použití. Jo, takže často se stává, že, že designer přijde s něčím, na co, jsme, na co jsme nemysleli a na co v tu chvíli ani nebyl prostor, tak musíme to reflektovat tak, že, že potom přepisujeme všechny komponenty. Takže určitě je lepší se držet co nejobecnějšího vizuálního pojmenování. Výhody rozdělení jsou určitě znovu použití elementů, Potom logika, komponent není rozstříštěná mezi desítky a stovky různých komponent. Můžeme si rozdělit úkoly mezi kodéry a programátory, protože přirozeně někteří z nás raději kódují a někteří jako já se raději css vyhýbají. A další výhoda je určitě StyleGuide, protože tím, že máme nějakou rozsáhlou knihovnu elementů, tak jednoduchým způsobem můžeme vygenerovat automaticky automaticky nějakou stalguide, kde, kde si dané komponenty prohlídneme. Stalguide má tu výhodu, že nám umožňuje se dobře sladit s designérem, něco, něco naprogramujeme, můžeme, můžeme, to hnedka ukázat, můžeme si říct, jestli to tak má vypadat nebo ne. A další výhoda je, což často děláme, že Stalguide nám umožňuje psát komponenty dopředu. To znamená, přijde nějaká, přijde nějaká feature, my si, my si ji zanalizujeme, zjistíme, které elementy musíme vytvořit a na základě toho je napíšeme, hodíme je do style Guidy, pochválíme se a pak začneme pracovat na, na skutečné feature. Další téma, o kterém bych chtěl mluvit, je globální stav aplikace. V Termitínu používáme Redux, proto budu mluvit o něm, ale o čem teďka mluvím, se dá v podstatě stáhnout na jakoukoliv knihovnu, která s globálním stavem pracuje. Redux uvnitř sebe používá Immutable Store, což je zjednodušeně řečeno nějaký objekt, který má v sobě uložený globální stav aplikace. A pokud ho chceme změnit, buď, buď celý nebo jeho část, tak bychom měli vždycky vrátit novou instanci a nemutovat konkrétní objekty, které se v něm nachází. Redux totiž poznává, že Redux totiž poznává že se něco ve stateu změnilo podle toho, jestli, jestli state je identický proti, proti, předchozí verzi. Připojit do Redux Store se můžeme dvěma způsoby, buď je to higher order komponenta connect, a, nebo nově use selector hook. Pro, pro naše účely jsou, jsou, ty způsoby zaměnitelné, takže já se budu teďka soustředit hlavně na ten connect. Connect dostává jako v základním, v základním podobě má dostává jako parametr state a na základě toho vrací nějaké props a tyto props se následně propíší do připojené komponenty, tady, tady do kalendáře. A uvnitř Rerexu to funguje následovně. V momentě, kdy nastane nějaká akce, tak se notifikují všechny komponenty ve stromě komponent, zavolá se na nich connect a pro každou komponentu se porovnává, jestli předchozí props se změnili vůči, vůči současným props. A pokud, pokud se nezměnili, tak se nic neděje. Pokud se změnili, tak se zavolá force update na dané komponentě a ta komponenta je nucená se vykreslit. To porovnání je striktní a mělké, to znamená, že když je objekt, tak se porovná, porovnává čistě, jestli to je identický objekt a už se nezjišťuje, jestli jestli ty hodnoty odpovídají předchozímu objektu. Redux má určitě spoustu výhod. Nejčastěji se používá na předávání stavu aplikace mezi vzdálenými komponentami. Za mě velká výhoda je sjednocená logika a to, že je prediktivní. To znamená, že v každém bodě máme, dokážeme na základě stavu a vyhozené akce zjistit, jaký bude následující stav. A další výhoda super je, že je snadno testovatelný. Redux také nabízí spoustu užitečných nástrojů, jako DevTools a, nebo logování. My konkrétně používáme Redux ve spojení se centry. to znamená, že jakmile, jakmile nastane nějaká chyba, tak pošleme celý výpis Redux událostí, které se staly a na základě toho dokážeme zrekonstruovat, co předcházelo chybě. Problémy ale můžou nastat, pokud se Redux používá přes příliš. My jsme třeba v Termitínu se rozhodli si připojit celý kalendář, všechny buňky kalendáře do Redaxu. Bylo to z toho důvodu, že ty buňky jsou chytřejší, než se na první pohled zdá. Reagují na změnu zoomu, na přepnutí do blokovacího režimu, na přepnutí data v kalendáři a podobně. Takže nám to v tu chvíli dávalo smysl. Ale v tom momentě jsme začali pocitovat nějaké problémy s výkonností, protože samotný konekt je většinou levná operace, časově levná ale když je příliš připojených komponent, v našem případě stovky až tisíce, tak už začnou vznikat problémy s výkonností. Další, další nevýhoda je, že pokud si nastavíme prost špatně, tak způsobují zbytečné renderování. Třeba tady v tom příkladě, když máme nějaký interval, tak získáváme si 7 dní před a 7 dní po současném datu v kalendáři a vracíme to jako objekt, ale tím pádem vlastně po, každé, po každém volání connectu vracíme nový objekt a daná komponenta se musí vyrenderovat, protože předchozí props a nové props nejsou identické. Další nevýhodou je obtížný refactoring. Pokud bychom se rozhodli ten předchozí, předchozí příklad opravit, tak je to docela snadné. Přepíšeme, přepíšeme prostě objekt na dvě samostatné props, které jsou čistě stringovou reprezentací data ale znamená to to, že musíme přepsat strukturu všech komponent, ve které tento interval používáme. Redux nás tak trošku svádí k tomu, aby jsme kopírovali kód, nebo kopírovali strukturu, strukturu stateu do, do, všech komponent, které, které, používáme. Je to prostě jednodušší, než, než to všude přemapovávat. Ale to často nemusí být úplně ideální, ideální rozložení props a zároveň zároveň to není robustní vůči změnám, právě proto, když se když se změní ta struktura stavu. Další nevýhodou je špatná znovu použitelnost. Řekněme, že třeba tady u té buňky, u té buňky pokojů připojíme do redaxu název pokoje, protože někde máme přepínátko, jestli chceme zobrazovat název s číslem nebo jenom číslo pokoje, tak Zdá se, že to, že to bude snadnější to připojit do Redaxu. Ale v ten moment vlastně tu buňku jako celek už nemůžeme nikde znovu použít, pokud nebude, pokud nebude fungovat úplně stejným způsobem. No, proto, když, když máme připojených spoustu koncových komponent a tím myslím koncových ve stromů Reactu, tak ta znovu, znovu použitelnost výrazně klesá. Takže kdybych to shrnul, tak z naší zkušenosti e, určitě připojení ke globálnímu stateu má význam, ale jenom v omezeném množství a tam, kde nám to řeší nějaký existující problém. Poslední téma, o kterém bych chtěl mluvit, je vyzvedávání stateu. E, mám tady příklad s, s rezervačním formulářem. E, vytváří rezervaci náštěvníků, obsahuje nějaký date picker, kde kde se nastaví datum příjezdu návštěvníka. Ten Date Picker má v sobě GraphQL query na získání kapacity jednotlivých dní. To znamená, pokud v ten den není, není volný žádný pokoj, tak se ten den zobrazí šedě, nemůžeme si ho vybrat. A pod, pod Date Pickerem je Select s výběrem pokojů, který má také v sobě GraphQL dotaz, ale tentokrát jiný na kapacitu pokojů a v pravé části potom vidíme nějaké údaje o, o, návštěvníkovi. A všechno tady to můžeme buď vyplnit ručně, anebo zadáme číslo voucheru, načteme si informace a to nám změní, to nám změní všechny, všechny informace v, v kalendáři. A to je ta feature, o které bych teďka chtěl mluvit. Jo, funguje to teda takhle, zadáme číslo voucheru, načítou se informace o návštěvníkovi, v levé části se přepne datum v date pickeru a přepne se pokoj v selectu, ale zároveň musíme zavolat znova GraphQL dotaz pro kapacitu dní a GraphQL dotaz pro kapacitu pokojů, aby jsme zobrazili správně, správně ta, ta šedá okénka. První přístup, který můžeme mít, tak. Co nás asi napadne, je, že když, když už se teda v, v komponentě Date Pickru načítá kapacita dní, tak bychom to mohli vyřešit tak, že e, pokud se změní hodnota Date Pickru, e, tak budeme poslouchat na komponent Did Update A na základě toho si načteme GraphQL dotaz pro kapacitu dní a překreslíme kalendář. To samé ale budeme muset udělat i e, s komponentou pokoje, a, a bude, to, bude to teda nějakým způsobem fungovat. Ale problém je v tady, tady v tom je to, že vlastně my nemáme, jak, jak tyto dva dotazy synchronizovat, protože jsou na, na oddělených komponentách, které spolu nějak nekomunikují a může se nám stát, že se načtou kapacity správně pro, pro date picker a nenačtou se pro jednotlivé pokoje, což, což je UI stav, který nechceme. Vyřešit bychom to mohli tak, že, že to uděláme sekvenčně a vybereme si třeba date picker a v rámci komponent date update nastavíme, zavoláme GraphQL pro kapacitu dní a kapacitu pokojů, překreslíme date picker, nějakým způsobem musíme dostat ty data i do pokoje, můžeme třeba přes, přes Redux jakkoliv. A tohle řešení už nemá teda ten problém z předchozího slajdu. Nicméně, když se na to podíváme, tak nevypadá to úplně dobře, protože my vlastně v kalendáři řešíme něco s kapacitou pokojů, což je něco, s čím kalendář vlastně vůbec nesouvisí. A je tam prostě přidaná logika, která, která tam nemá co dělat. Navíc tohle řešení se neškáluje dobře, pokud se bude ten formulář zesložitovat, tak všechno budeme muset spát tady do té metody component update a všechno bude v kalendáři, což určitě, když přijde někdo nový do projektu, tak nebude, nebude chápat. Takže ty předchozí předchozí řešení měli problém s tím, že mají rozdrobenou logiku mezi komponenty, které spolu moc nesouvisí. Je to náchylnější k bugům, protože často, často nás to svádí k tomu spoléhat se na to, že některá komponenta bude vykreslená dřív než jiná a pak dokáže předat, předat data dál. A možná, že ten problém je v tom přístupu, protože se díváme na komponenty jako na samostatné jednotky, které si mezi sebou vyměňují zprávy ale to jde vlastně proti filozofii Reactu, který říká, že komponenty vlastně jenom popisují UI v nějakém stavu aplikace. Takže když se na to podíváme z tohohle úhlu, tak načtený voucher je vlastně jenom stav rezervačního formuláře. A pak by to mohlo vypadat následovně. Klikneme na tlačítko načíst informace, zavolá se handler, handler voucher load, který se předal z rezervačního formuláře. V rezervačním formuláři se načte GraphQL pro kapacitu dní, GraphQL pro kapacitu pokojů, změní se stav a následně se můžou předat všechny props do, do, do komponent date picker a select. A všechny, vlastně ten tok props zůstává zachován a i, i logicky jako integritně to dává větší smysl než, než ty předchozí řešení. Z naší zkušeností vyzvedávání stateu hodně zjednodušuje samotnou aplikaci. Problém může být v tom najít tu správnou hranici, kam až state posunout, protože nechceme state vysouvat úplně na globální úroveň, protože z toho pramení ty problémy, o kterých jsem hovořil dříve. V tom aspoň mě osobně pomáhá, když se na komponenty dívám jako na nějaké UI celky, které se nacházejí v různých stavech. A to je za mě vše. Samozřejmě těch témat, které bych mohl probírat, je tady spousta, ale vybral jsem jenom něco, co z naší zkušenosti nám pomohlo při psaní uzržitelných komponent. Já doufám, že vám to něco přineslo a pokud byste si z toho měli odnést jenom jednu věc, tak ať je to prosím, že Lama je oficiální maskot reaktů. Děkuji.